3, 2, jedna. A do dalšího podcastu Cesta sývá, jak nám dorazil Martin Husák, senior konzultant v týmu korporátní finance a restrukturalizace. Ahoj Martine a díky, že jsi k nám dorazil. Ahoj, díky za pozvání. Ahoj. Skoro Ahoj. jsem to řekl dobře, viď? Skoro jo. <laughs> k školou, kde na vše studuješ, nebo seš na, děláš doktorát? No, tak já vlastně mimo to, že jsem tady vlastně senior konzultant v korporátních financích a restrukturalizacích, ale taky mi to občas dělá problém to říct správně, <laughs> tak vlastně ještě studuju doktorát na fakultě financí a účetnictví na oboru účetnictví finanční řízení podniků a spíš jsem zaměřený na oceňování podniků na katedře no. uh, oceňování podniků v podstatě. A no, tam jsem momentálně ve třetím ročníku uh, doktorského studia. – To je na tři roky nebo dlouho? Uh, – No, tam je to takový těžký. Uh, v podstatě jsou tam nějaké podmínky, které člověk musí splnit, aby to dostudoval. A nějaká nejvyšší hranice možná toho dostudování taky, myslím, sedm let. Já. Standardní doba studia bývají ty čtyři roky. Hmm. Jo, ono to tam je nějak, že člověk začíná v prezenční formě studia, pak přechází do kombinovaný, to znamená, že přestává učit a případně ještě může přerušit to studium na nějakou dobu. – A jaké jsou tady ty podmínky? Já si vybavuju tak jako matně z výšky, když jsme končili inženýry, takže pár kamarádů šlo na doktory a vím, že přesně říkáš, musí tam nějakou dobu něco učit, že jo? Hmm. A... Ale už si nepamatuju, myslím, že to byly tři, čtyři roky mm -hmm. taky, ale jo. už si nepamatuju, co tam jsou jako další podmínky. Jo, ono, ono, mimo nějakou jako aktivní účast na té na katedře, kdy člověk jako chodí na nějaký schůze katedr, vyučuje, dozoruje u testů, spolupořádá nějaký konference a tak podobně, tak musí splnit v první řadě nějaký předměty. Jo, teď se to asi liší jako obor od oboru. Dál tam jsou doktorské státnice, jsou vlastně jako poslední státnice takhle na tom vysokoškolském studiu vystoupit na nějaký konferenci, ať už v Čechách či v zahraničí, vycestovat do zahraničí, napsat vědecké články a to před vlastně tím, než půjde na ty státnice po těch státnicích a pak samozřejmě takový gro, gro celého toho doktorátu napsat tu disertační práci. A o čem píšeš? Já jsem zaměřený vlastně na testování multiplikátorů, hmm. testování, oceňování pomocí tržního, tržního způsobu, způsobu vlastně srovnatelných společností, srovnatelných transakcí, kde tahle metoda v praxi nebývá tak často, často využívaná, ona bývá často jako více jako doplňková. Oceňuje se to pomocí různýma, především výnosovými metodama. A ty multiply ty bývají často spíš fakt jako doplňkový. Jo. A já bych jako chtěl nějakým způsobem přiblížit těm čtenářům a vůbec tak jako do té praxe zkusit víc zapojit tuhle metodu, aby byla víc využitelná a člověk se pomocí té metody dobral, dobral kvalitního výsledku toho ocenění. Tak ono je taková jako jednodušší, že jo? on Warren Buffett Jasne. jako říká, že nerad násobí číslem pi, ale že mu to přijde jednodušší, že něco vynásobí třema. Jo. Tak ono jako multiplikátor funguje podobně. No. Jo, to je přesně jako kdo metody a to je možná i ten důvod, proč bych se tím jako chtěl zabývat a to, že je to jednoduchá metoda, jednoduše vysvětlitelná, možná i transparentní, protože to je postavený vlastně na těch tržních datech a hlavně je to prostě jednoduchý, rychlý, je to takový přespalec, jako kolik máte ta hodnota té společnosti, kolik je ta uh, hodnota té společnosti, uh, než jako dělat nějaký to DCF, kde člověk musí nejdřív porozumět tomu trhu, uh, nastavit si vlastně nějaký ty volný peněžní toky a ten finanční plán, pak jako určit nějaký ten vak, určit ty náklady toho kapitálu. A pak si to diskontovat k dnešnímu dní, zjistit tu hodnotu. Takže ty multiplikátory jsou jako daleko jednodušší a uvidíme, no, třeba se to v praxi začne víc využívat. Zkusíš popsat nějak jako třeba v krátkosti rozdíl mezi těmi metodami, řekněme tuhle metodu konkrétně hmm. a jo. pro někoho, kdo třeba není to tak zasvěcený? Já tady, teda jako co se týče té tý práce, pak možná se k tomu dostaneme, já se tolik k tomu oceňování nevěnuju. Nicméně na tom doktorátu, nebo obecně teda k těm metodám, tak metoda výnosová, metoda například těch diskontovaných peněžních toků, kapitalizovaných čistých výnosů, a jsou tam i jiné metody, tak ta funguje tak, že se podíváme na nějaký výhled společnosti do budoucna, kolik ta společnost generuje, kolik generuje tzv. volných peněžních toků, to znamená potom, co já vlastně provádím tu svoji hlavní činnost v tom podniku Zainvestují, aby ten podnik se dále rozšiřoval, tak to, co tomu, řekněme, investorovi nebo té firmě zbyde, tak to jsou ty volné peněžní prostředky. To znamená, kdyby teď přišel nějaký investor, tak on si to ty peníze v podstatě z té firmy může může vytáhnout, nebo ten, kdo by tu společnost koupil, tak to je to, co mu ta, ta hodnota, nebo ta společnost přinese tu hodnotu v budoucnu. Hmm. A, takhle asi jednoduchý nějaký proces. Jednoduchý. A pak je tam právě, aby jsme to diskontovali k tomu dnešnímu dni. To znamená, že tam nějaká časová hodnota peněz, že stovka za deset let není jako stovka dneska. Že jo? Takže to potřebuju dostat k dnešnímu dni. Diskontuju to pomocí nějaké diskontní sazby, kterou kde používáme ty náklady kapitálu, průměrný vá vážené náklady kapitálu především. To diskontuju k dnešnímu dni po nějakých úpravách si zjistím asi, buď tu hodnotu pro všechny nějaký ty stakeholdery, ať už to je pro banku, pro mě jako investora, nebo čistě pro toho investora. Ta druhá metoda, ta metoda těch multiplikátorů, tak v zásadě funguje podobně, sestavíme si nějaký, uh, nějaký, nebo na začátku funguje podobně, že se stavíme nějaký ten finanční plán, nějaký výhled do, do budoucna, Vypočteme si ukazatel, ať už to je ukazatel EBITDA, čistý zisk, jiný úrovně zisku. Těch multiplikátorů je opravdu celá, celá řada. Když jsem dělal nějaký research, tak jsem tam viděl třeba 30 typů multiplikátorů, takže pak záleží asi, jak jsou obhajitelný, jak, jaký ty multiplikátory člověk víc aplikoval k tomu, k tomu konkrétnímu biznesu. No a mám tu EBITDA nebo nějaký ten ukazatel. Mám ten tržní násobek, který vlastně bere hodnoty společností, které jsou obchodovány na burze. To znamená, že ta společnost už na té burze je oceněná. Takže já se vlastně snažím pomocí toho mého driveru, pomocí té například EBITDA, to přetransformovat do toho mýho biznesu. Takže čistě pro násobím tím multiplikátorem, který jsem získal z toho trhu a měl bych se jakoby dostat na tu hodnotu těch srovnatelných společností. Okay. Já bych mu dal jedničku. <laughs> tak učím to, tak bych to o tom mohl něco vědět. No, se vlastně. jak Bav... PhD. <laughs> Baví tě to učit, tenhle ten obor? Nebo ty jo, primety? jo, já vlastně, když už jsem nastupoval na doktora, tak jako tam je rozhodnutí jít právě na tu prezenční formu studia, kde člověk vyučuje, a hmm. anebo jít na tu kombinovanou, kde si člověk splní spíš víc takový ty vědecký, vědecký části a vyhýbá se tomu vyučování. Já jsem si říkal, že když už jako na ten doktorát jdu, tak bych jako měl učit, jako, že se to vyzkouším prostě. A první semestr dva byly trochu náročný. Tam jako nebyla nějaká nalejvárna, že člověk přijde a řekne se, ale budeš učit tohle, budeš to učit takhle, dělá se to takhle, takhle by se směl chovat těm žákům, tak by se měl provat testy tohle. místo hmm. To tam nic takového nebylo. Tam prostě člověk přišel, takhle ho vzali, hodili ho do vody, řekli, hele, teď ve středu v 7.30 v 9 budeš učit a a deci, tady máš podklady, naučte to, předej to těm studentům. Hmm. A musím říct, že to byla jako úžasná zkušenost do začátku, že člověk prostě vůbec neměl jako ty zkušenosti s nějakým prezentováním. On vůbec tam člověk přijde do té třídy, teď tam kouká na něj, jako 30, 30 krků tam na něj, tak kouká, jo, a, a, teď jako tam stojí, stojí prostě před tou katedrou, jo, a teď jako nervózní, neví, jak má začít, co má říkat prostě. To, to no. lidi z praváku třeba, druháku, tak. jo. Já bych řekl, já teda ještě přidám, že vlastně učím předně právě korporátních financí, což je jako skvělý, že to můžu skloubit s tou praxí. A pak vlastně finanční analýzu a plánování podniků. Mm -hmm. Ono to je takový, že jak je to v tom studijním plánu, že tam nějaký řeknu 300-400 studentů v zimním semestru. Pak se ty stejní studenti přelejou do toho letního semestru do druhého kurzu. Tak to vlastně semestr co semestr střídáme. Aha. A jsou to bakaláři, že? A jsou to, já bych řekl asi jako především, jasně, to jsou bakaláři, řekl bych druhý třetí ročníky. Yeah, okay. Druhý třetí roční bakaláře naše fakulta. Okay. Jak se s skloubit? s prací? Asi na první dobrou to může znít jako neuvěřitelně a dost náročně, ale dá se to skloubit, dá se skloubit i tak, že mám dost běžek volného času sám pro sebe, pro rodinu a pro sport a tak podobně. <kly> Asi v první řadě jde o nějakou jako vzájemnou toleranci, ať už se zaměstnavatelem, nebo právě jako s garantem toho předmětu, nebo s vedoucím té katedry. Mm -hmm. a o nějakém time managementu. Protože vlastně, abych mohl zvládat ten doktorát, tak tam jsou ty podmínky, které já musím plnit. A oni mají jakoby nějaký, řekněme, deadline, takový nejzaší, aby byl člověk připuštěný vlastně bez podmínky nebo podmínečně do toho dalšího ročníku, tam už se to jako nedělí na semestry, ale na ročníky, tak je potřeba ty podmínky plnit, aby člověk mohl pokračovat, takže je to tam jako nastavit si časově, říct si prostě, hele, tehdy a tehdy, tehdy na no to musím pracovat. A s tou prací je to takový, že kolegové o tom vědí, jestli je to štve nebo ne, to mi neříkají, ale asi si na to musí ze začátku zvykat, ale ono ve finále mi to jako do té pracovní doby tolik nezasahuje a podle mě taková jako nutná podmínka je, že tu práci asi tak jako tak splnit prostě musím. Uh -huh. Takže jak říkám, je to o tom time managementu, že já si to prostě nastavím, buď to udělám tehdy, nebo to udělám tehdy, dá se to. A řekl bych možná ještě, že postupem času vlastně z toho interna na toho senior konzultanta, že vidím, jak ty procesy, jak ty projekty fungují a v té pokročilejší pozici už si dokážu trošku víc plánovat a víc si to jako rozvrhnout. Takže řekl bych, jako, že to zatím skvěle funguje. ano, uvidíme do budoucna. Probíhá tam taková ta zpětná vazba mezi vlastně akademií a biznesem? Zpětná vazba, no... Ve smyslu toho, jako, že my to, ve, my, my, to ve firmě děláme takhle, tudíž hmm. bych to chtěl takhle učit, ale ve škole ti řeknou, tak hmm. to učit nemůžeš, protože jo. to není podle zákona nebo něco takového. Jo, jo, jo. <laughs> <laughs> to by bylo takhle tak, to asi až nezachází, jako, ale uh, ta provázanost tam určitě je. Ono přece jenom, to, teď si to vezmu spíš jako na to oceňování, třeba je postavení na profesoru Maříkovi tady v Čechách. A v podstatě, když děláme my, teda jako, protože máme přímo tým oceňování, takže my se tím oceňováním tolik nezabýváme. Máme, hmm. ale když děláme nějaké indikativní ocenění třeba, tak využíváme jako ty akademické metody. Je to takový jako hodně rozšířený, je to něčím podložený. A mně přijde, on se totiž, jakoby ten předmět tu finanční analýza. I vlastně i ty korporátní finance se v poslední době dozměnily, že to je takový víc orientovaný na tu praxi, hmm. což je jakoby i skvělý, protože já těm studentům vlastně dokážu prodávat vlastně nějakým způsobem podávat spíš ty, ty projekty z té praxe, takže jim to dokážu jako vysvětlit i na nějakých reálných případech. A přijde mi, že to pro ty studenty je tak, jako přínosnější, dokážou si to víc jako představit, jsou tam víc jako nějaký business, business, uh, business tady jako nějaký případový studie. Uh, a je to, bych řekl, i dříve, co já pamatuju, když já jsem z toho sám studoval ty předměty, tak to bylo mít nějakou cvičebnici nebo drtit se jako vzorečky a to prostě psát a z paměti prostě a nepřehodit nějaký čitatel, jmenovatel. A teď je to víc už spíš takový, že třeba je to nad otevřenou knihou, kde oni mají hmm. možnost ty vzorečky mít u sebe. A je to o tom, u těch testech a v těch případových studiích porozumět vlastně tomu, jak já bych to dělal z pohledu toho finančního analytika. Jo? že já tam teď sem, teď dostanu nějaký zadání, musím to vyřešit, jak k tomu přistoupím, jak si to analyzuju, Jo, je to takový hodně, řekl bych, víc prakticky založený, což je, jako obecně i ta naše fakulta se víc tak jako smy, zaměřuje, nebo možná jako zaměřuje se víc jako do té praxe, jo? když tam máme třeba i jako katedru auditingu, finančního učetnictví auditingu. A to je jako skvělý, a to je třeba i u tý na, naší, na tý naší katedře, že většina lidí, co tam jako vyučuje, tak jsou lidi z biznesu. Jo? Mm -hmm. Takže oni to fakt jako se snaží propojit vlastně tu akademistu. Já jsem to právě podobně zažil, protože já, já, pak tady přeskočím dál, protože vidím, že jsem byl v Amstru. Já jsem studoval v Rotterdamu chvíli a my jsme tam měli taky předmět na přesně oceňování a, a finanční plánování a tak dál. A já si pamatuju, že přesně jsme se učili všechny ty vzorečky, že jak to má člověk jako spočítat tu hodnotu té věci a pak jsem přišel na test jsme měli jako asi čtyřhodinovou prostě, čtyřhodinový test nad nějakou jako, nad prostě paperem klasickým, že co má jen 30 stránek a měli jsme ocenit hodnotu, nebo měli jsme vyčíslit, jaká je hodnota v, um, kapely YouTube. A teď jsem jako slyšel, jako, ty, ty jsi jako přečetl historii té firmy, co tak, jako firmy v úvozovkách, té kapely, že jo, co zhruba dělá, je, je, kolik dělá koncertů a tak dál. Prostě jenom má jako briefing a pak jsem měl zjistit, jaká je jako její hodnota. Ne? A, a výsledek byl bono, ne? A vý, a výsledek, výsledek, bono, A výsledek byl jeden bon. <laughs> Dobrý, ne? A jako, že ti pak jako dojde, že to může aplikovat na cokoliv, že, jo, o, že, jo. Že, že prostě jenom na tom příběhu té věci. Ne? No, já si myslím, nějak 2018, no 2017, tak jsem byl na přednášce profesora Damodarana, což Aha. je takový guru oceňování, hmm. který vlastně učí v New Yorku, na New Yorkské univerzitě. A on byl tady v Praze, právě vystupoval, měl přednášku na Veše a on tam právě řešil ocenění, myslím, že Facebooku v té době. Hmm. A že to stavěl vlastně na nějakých počet, počtu jako účtů uživatelů a pak nějakých jako subscription. Hmm. A to on... se dřív nedělalo. Ne? No, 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 jako to je úplně, nějaký úplně jiný jako přístup k tomu, ale dá se, dá se jakoby, záleží jako na tom biznesu záleží na těch datech. ale těžký třeba u nějakých startupů, když tomu ty data nejsou a není k tomu ani nějaká jako ekvivalentní společnost, hmm. tak člověk musí jako hledat nějaký cesty, aby se dobral jako tomu výsledku. Ty jsi, ty jsi zmiňoval, že se to jako docela zlepšuje v rámci nějakých těch studijních, ty studijní části primárně pro ty studenty, ale vnímáš, že se ti něco třeba a uh, no, že ti to nějakým způsobem něco dává i třeba do té práce s tím druhým směrem, mm -hmm. tobě. Mm -hmm. Jo, tak určitě jako zamyšlení se nad těma různýma přístupama, protože třeba u nás je často něco zaběhlý, jo, že jsme tady ten projekt už dělali na tenhle ten styl, tak pojďme to udělat podobným způsobem. Jo, ale protože buď jsem to viděl jako v rámci nějakého výzkumu, anebo vidím, jak to vyučují, že prostě jsou i jiné metody, tak jako si řekneme, ale pojďme to zkusit nějakým jiným způsobem. A jako kolikrát se to i nějakým způsobem zhodnotilo, že, uh, že to jako přispělo, přispělo tomu projektu, tomu výzkumu, nebo k hmm. tomu projektu jako takovému prostě, no, tomu hmm. přínosu toho projektu. Jak jsi vůbec k tomu dostal, nebo k tomu oboru, tématu, mm -hmm. to je celá jako specifická věc. Už jsi měl jako třeba, já nevím, na střední, že ty, se o to nějak zajímal, nebo? Jako na střední asi Plně ne. Já jsem vlastně studoval obchodní akademii a z obchodní akademie jsem tak jako čekal, že budu pokračovat dál. Tak jako jedna z těch cest, asi hlavních cest byla právě ekonomka, tak jsem si podal přihlášku na fakultu financí a účetnictví. Já jsem i tehdy jako dělal nějaké brigády a nějaké uh, přivídělky v oboru účetnictví, takže jsem se směřoval na to účetnictví. Mm -hmm. A na ty korporátní finance jsem se paradoxně přeorientoval až na tom Erasmu, v tom Nizozemsku, kde jsem byl na bakaláři, Aha. kde uh, jsem jako hledal univerzity podle nějaký prestiže a podle toho, jak jsou jako anglicky mluvící země a podobně, a vyšlo mi tam docela dobrý to holandsko, Amsterdam. A tam jsem On, protože vlastně ono, když se dostaneš někam na školu, tak musíš najednou najít nějaké jako předměty, které jsou relevantní k tomu tvému studiu. A ona většina těch předmětů, které tam byly, byly zaměření právě na korporátní finance. Jo, já jsem to jako bral, měl jsem nějaký základy, tak říkám, jako, proč to neskusit. No a nejenom, že to bylo prostě úplně jiná jako forma výuky, kde jsme prostě hodně, jako bylo to víc jako než jako, jako u nás, že člověk jako naslouchá a pak to, co jako si odposlechne, tak přepapouškuje v tom testu. Takhle tak, se Tak, tak se rychle vystřízlivě, no <laughs> jako neříkám, každý ten způsob výuky je jako něčím, něčím něčím výhodný, ale tam to bylo hodně takový, jako že pojďme se o tom bavit, pojďme hodně diskutovat. A teď jsme přesně oceňovali nějaký firmy. A jako na bakaláři, když jsem o tom věděl jako úplnou tušku, tak jako to bylo pro mě úplně super a strašně mě to bavilo. Tak hmm. jsem vlastně už, když jsem se vrátil, tak jsem bakalářskou práci psal vlastně nějakou zadluženost českých firm. To znamená, že jsem se orientoval na ty korporátní finance. A pak, když jsem šel na to navazující magisterský, tak jsem šel na finance oceňování podniků, hmm. kde jsem vlastně to dal, prohluboval ty znalosti v tom oceňování. Já tady vidím jako spoustu, že jsi jako docela angažoval i během, během školy. Právě v tady vidím akademický senát, nějaký další spolky. Tady třeba mě zaujal klub přátel účetnictví. Já jsem do si myslel, že nic jako přítel účetnictví neexistuje. A tady oni mají dokonce klub, jsem zjistil teďka. A ty jsi byl předsedou. Já jsem předsedou. Jo, jako <laughs> to je asi účel jako toho názvu, aby to každému vykouzlo úsměv na tváři. <laughs> <laughs> si říct, tak že to je dobrý. Je to tak, je to tak, jsme byli taký přátel účetnictví. Ten zájem si měl prostě už, já nevím, nějakou dobu předtím. I, já musím říct, možná to je taky taková zajímavá storka protože já jsem vlastně z Mělníka a my, když jsme začínali v prvním roce, tak jsme nestudovali na Žižkově, kde jako hlavní budova Vysoké školy ekonomické, mm. ale jezdili jsme na jižní město na Chodov mm. a z Mělníka na Chodov to trvalo dvě hodiny a pak jsem večer musel dvě hodiny zpátky a rodiče mě neúplně chtěli pustit na kolej, jako že bych tam nějak jako zblbnul a nevím co všechno, tak jsem si hledal nějaký zámenky pro to, abych jako mohl v té Praze zůstat. A jedna z těch jako zámenek v první řadě byl právě asi jako najít si nějakou mimoškolní aktivitu, což byl, což byl právě ten, ten spolek. Já, jako. kde jsem vlastně v rámci nějakého představování těch spolků tam se bavil s holčinama vlastně na tom stánku a tak jako přišlo mi to docela atraktivní a ten spolek vlastně se hodně zaměřuje na, na ať už odborné akce anebo na, na vlastně spolupráci, na spolupráci vlastně s firmama, jako ty odborné akce, anebo nějaký neformální setkání se studentama, což by na druhou stranu bylo i plusový pro mě, protože v tom smyslu, že ta vysoká škola ekonomická nazdí od jiných vysokých škol je taková hodně anonymní, jo? protože tam nejsou žádný kruhy, nebo jak se jmenuje, nejde škola, jako okruhy lidí, že by tam bylo, nebo jako na střední, že je 30 lidí pohromadě, ale na každou tu prostě hodinu a každou přednášku dochází prostě jiný počet lidí, jiný lidi. Takže je dost těžký se s těma lidma jako nějakým způsobem seznámit do kontaktu a k tomu i napomohl ten spolek. No a, no a vlastně tam jsem nastoupil, myslím, že v září 2015. A Ono, u těch spolků jsou nejhorší nějaký generační obměny, kdy vlastně tam vždycky nějaký student strhne vlastně vlnu nějakých svých spolužáků, ty spolu táhnou ten spolajek a najednou prostě všichni skončí školu a pět lidí odejde, deset lidí odejde. Jo, ten, ten spolek tehdy čítal nějakých 12 lidí, teď co jsem se byl vlastně s, s, se studentama, tak je tam nějakých 25 lidí, což je jako skvělý, že ten spolek stále, stále pokračuje. Byl samozřejmě někdy v roce 2013. Uh -huh. No a pár měsíců jako vlastně na to, co jsem nastoupil, tak ze mnou přišel tehdejší předseda Petr Sedláček, že vlastně končí školu a že by potřeboval nějakou náhradu. A já jsem byl v tu dobu v třetím semestru, to znamená v druhém roce na bakaláři, vlastně už v čtvrtém semestru. A on za mnou přišel, že bych nechtěl být předsedou toho spolku, jsem si byl teda hodně, hodně nejistý tím, ale nakonec jsem to teda přijal a byl jsem předsedou vlastně až do roku 21, 5 let. No. Mm -hmm. A jaká byla pak teda cesta do EY, opřel to, že jsi předseda spolku účetnictví? No to je jako nejde moc ruku v ruce, jako musím říct. Ačkoliv teda my jsme nepořádali ono jako účetnictví, byla možná jako záštita, ale spíš jsme pořádali různé přednášky, akce, jako i, s lidma, prostě řekněme z oboru financí jako hmm. takových, takže tam byli i lidi z těch korporátních financí. No a moje cesta, já jak jsem se vrátil vlastně z toho Holandska, pak jsem teda ještě vycestoval v rámci navazujícího magisterského a do, do Norska, taky zase na pobyt. A vlastně už předtím jsem se tak jako říkal, že už bych se měl směřovat a víc jako profilovat tomu svýmu oboru, tak jsem se ještě před tím odezdem do toho zahraničí obcházel takhle, řeknu asi spíš, jsem to zúžil na tu velkou čtyřku a teď je velký konzultantské firmy. Začal jsem se obcházet různý, různý, akce, ať už formální, neformální, různé workshopy. A dokonce jsem i potkal někoho na na, na šanci, na šance, kde se vlastně předvádí ty představy ty společnosti vlastně na půdě vysoké školy akademický <laughs> vysoké školy ekonomický. A no, takže tam jsem se vlastně začal zajímat o ty transakce, o ten, o ten tým těch transakcí, o to, to, naše oddělení. A odjel jsem do zahraničí, vrátil jsem se zpátky a mimo tady ty různé školní aktivity, kde jsem vlastně byl v akademickém senátu, jste to tady jmenovali, tak jsem si ještě před časem s kamarádem vymysleli, že bakaláři mají seznamovací kurzy a magistři ne. Tak jsme nějakým způsobem zorganizovali navazující, seznamovací kurzy pro navazující magistry, takže jsme si sami sobě udělali vlastně seznamovák, což bylo taky skvělý, protože ten člověk pozná spoustu lidí. A na tom jednom seznamováku, který byl potom návratu, tak vlastně jsem se tam dal do řeči s jedním klučinou táboráku u piva a on mě i v rámci nějakého, řekněme, jako referelu se snažil natáhnout jakoby, do týmu kapitálového a dluhového poradenství mm -hmm. v EYP, právě v transakcích. <kly> no a já jsem si v tu dobu říkal, ač jsem jako studoval korporátní finance, Uh, tak jsem si úplně nedokázal jako představit, věděl jsem, jako, co to, to kapitálový dluhový poradenství je, ale nedokázal jsem si představit takový ten, takový ten denní chleba, takový to, co ten člověk jako dělá. Uh, a, byl jsem k tomu taky skeptický, říkal jsem si, jako, že tyhle tohle asi úplně není jako pro mě cesta, nevím, co tam budu dělat tohle. On mě teda nakonec ukecal, ať to jako jdu zkusit, tak jsem to šel zkusit, no a nakonec to jako dopadlo a uh -huh. jsem v korporátních financích a bylo to jako dobrá volba. No. Takže to, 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 byla ta tvoje cesta, že jsi šel do toho, kam si vlastně původně jako ani neměl, nechtěl směřovat. No já si myslím, že to je, protože ono kolikrát, když se mluví jako o IVA, a mluví se o těch strategiích a transakcích, tak ten náš tým bývá taky hodně často opomíjený. Jo, my jsme vlastně tým o 25 lidech a neříkám, že tam jsou menší, větší týmy, ale <kým> například tým jako M&A nebo tým oceňování prostě jsou daleko víc známý, než tady nějaký tým korporátních financí restrukturalizací, a což vlastně je vlastně jakoby nový název toho, toho kapitálového dluhového poradenství. Mm. A jako vzhledem k tomu, že to právě není takový profláklý, tak k nám i ty lidi se často dostávají úplnou náhodou. Jo, že se třeba hlásí do auditu, teď tam jako není místo, nebo už prostě skončilo výběrko, nebo se hlásí na jinou pozici, kde už prostě to místo uzavřeli, tak jim nabízí něco jiného. Takže já tak jako když jsem na Hádkově vešel jako kolegu po kolegovi, tak mi prostě říkali, že se tam dostali jako skoro, bych řekl, úplnou náhodou k nám do toho týmu. No. Hmm. Já ještě než přejdeme teda k, k tomu, Ivaj, já tady mám ještě zmínku, že jsi byl v Norsku. Kromě Amsterdamu. můžeš jo. to rozvít ještě? Jo, jo, jo. No, a já jsem vycestoval do Norska. Já jsem měl vlastně, řekněme, už skoro před koncem školy, ale bylo mi líto, jako nevyužít právě ten, hmm. ten výjezd i na tom navazujícím. A my jsme tehdy tam měli možnost se ještě dostat s přítelkyní, teď teda už mojí snoubenkou. – A gratulujeme. <laughs> Děkuji. A, takže jsem si jakoby prodloužil to studium na tom magistru, aby jsme právě mohli společně, takže jsme společně vycestovali, to se nám povedlo se dostat vlastně na školu v Bergenu, hmm. v Norsku. A, a nejenom zase asi ta škola, že jako byl úplně, úplně jiná zkušenost než studium u nás, ale jako Norsko je překrásná země, spousta nádherný přírody, a jako nelitu toho a dokonce se tam i letos září chci vrátit. a uh, tam možná ještě jenom jako dodám, že my jsme tam vlastně byli v průběhu covidu. Jo, to bylo vlastně hmm. v letním semestru roku 2020. Hmm. Takže ty první dva, tři měsíce byly takový jako standardní výuka a na najednou prostě přišel covid. Lidi ze zámoří tak ty ze dne na den prostě odcestovali, takže najednou se ta škola vylidnila. Do školy jsme teda už nechodili, byly nějaký online, online hodiny. No, ale když vlastně pak, jako řeknu, třeba v květnu ta škola skončila, my jsme tam byli myslím někdy do července srpna, tak jsme cestovali a vzhledem k tomu, že byl covid, ta země byla uzavřena. To byla vlastně jedna z prvních zemí, která fakt jako úplně zavřela své letiště, že tam vlastně nikdo nemohl přicestovat že jako tady prostě deseti tisíce a tam prostě za den přibylo třeba pět případů, hmm. a, takže jsme měli prostě možnost cestovat a bylo skvělé na nějaký přírodní památky typu Preikestolen nebo Trotunga, jedny z nejznámějších jako přírodních úkazů v Norsku, tak kde se normálně stojí jako zástupy na fotku a ročně to naštíví 100 tisíce až miliony jako lidí, tak jsme hmm. tam prostě byli, celý jeden sami. Hmm. Trautunga to je takový ten skále, trčí do toho útesu. A koukáš, na ten fjord? No. Tam, se 4-5 hodin se tam dá, nebo něco takového, No, jako tohle... Jo, já jo, jsem tam to... šel, já si to pamatuju. Jako, ale, a už ne, bylo to hrozně dlouhý a všude vidíš ty fotky, jak, jak ten, ten člověk si stoupne že na tu špičku, ale nikdo nevidí, hmm. že tam jako za byla vždycky jako fronta třeba 100, 200 lidí. Jako, jo, jo, to je jako neuvěřitelné. Je, je, je to, je to, takový hodně, hodně známý, uh, známý místo, on to Trotunga se překládá jako trolí jazyk, je. že to právě jako ten jazyk, oni hmm, jsou normálně taky také hodně, hodně do trolů. A, no a ta, ta trasa tam je, jako my jsme byli blázni, my jsme tam chodili jako neskuteční treky, takže my jsme šli 50 km túru, když jsme šli na ten jazy. Šli jsme to přes noc. Mm -hmm. Že my jsme tam vlastně stáli v 10 večer a bylo světlo, že jo, protože tam vlastně v létě nezapadá slunce. A Nejkratší myslím, že cesta je snad 12 kilometrů. A teď nevím, jestli to je jednosměrná nebo zpáteční, to bych teďka no. Jo. A myslím, že byly tři nebo 4 hodiny. No. Že? Když no, jako no. z toho bodu tam dole, vídeš to někdo hrozně krpal, jo, jo. A pak když víceméně asi třeba dvě tři hodky ještě po rovině a no, potom jo. Krebenu, no. Přesně tak. Takže vlastně jako ono, tam kolikrát tam jsou. Právě to nám tam vštípovali furt jako do paměti. Na začátku, že prostě oblíkejte se pořádně pevnou obuv ja. jako a takový, a nám tam právě fotky lidí, turistů, co chodí na tu troutungu v žabkách a s a nevím co všechno. Takže ono potřeba na tu turu samotnou. Ono to právě jakoby, často to bývá, že člověk jako zastaví autobusem, že ty turisti vyskočí z autobusu, ujdou yeah. si tady kousek, vyfotí se a zase jedou dál. Tady to tak není, že se tam člověk fakt jako musí na to usí dojít si tam, ale i tak tam ty fronty bývají, je to strašně profláklý, známý. Když, a... když jste tam teda byli, tak tam asi jako fakt nikdo nebyl. Ne? Nebo jo, právě? jako jsem tam jsme potkali. Zajímavý bylo, že jsme potkávali jenom nory, tam v podstatě hmm. žádný jako cizinci nebyli. Hmm. A spíš to bylo tak, jako, že tam lidi došli, Uh, Za tam někde, udělal jako postavili si stán a pak třeba jako by si tam šli až třeba ráno k tomu. Yeah. Ale jako v tu chvíli, co my jsme tam přišli, tak myslím, že tam byly zrovna nějaká skupinka dvou, tří holek, kteří z tam jako vyfotili a šli pryč a pak jsme tam třeba dvě hodiny jako seděli, pili si tam kafe a... To je skvělý, no. A to bylo ja. jako, to je podle mě to už jako neopakovat. To tom, už je. jako ale hodně to lidí je. tak vždycky vzpomíná přesně na tuhle tu dobu, kdy žili v té zemi, <laughs> kde vlastně byly jenom ty místní a pak když zjistí, že tam jsou jenom ty místní, takže tam přesně mm. přijdou na nějakou takovou, yeah. dno, na Gdyby, dvě, místo tři lidi přesně. Kdybys když jsme my, kolik tam bylo lidí nebo jak to vypadalo, tak bys tomu nevěřil. To, fakt, <laughs> to bych asi nevěřil. To bylo jako desítky autobusů, kdyby tam vysadili všichni jako lidé. Jo, jo. A teď to bylo, kdybys byl na stadionu, jak tam na tebe všichni koukají, jak jsi tam jako hmm. jsi a To je to Instagram versus reality, že jo? Ta... To je ten člověk, že jo? Pak se otočí a tam za ten... A tam ještě taková jako vtipná suvka k tomu Norsku, že vlastně během COVIDu tak oni všichni, že mě nařízený dvoumetrový rozestup. Jo. A protože norové jsou taky introverti, tak když skončil COVID, tak říkali, konečně, konečně už nemusíme dodržovat ty dva metry, můžeme se vrátit k těm svým původním pěti metrům. pojďme zpátky práci. Ještě, ještě ta škola jenom mě, měl, měl, si, bylo to mě, jak, v čem to bylo jiný, než oproti třeba tomu mm -hmm. Amstru? Jo, oproti tomu Amstru, mm, já bych řekl, že Řekl bych, že i dost jako podobný tou formou té výuky. Jak jsem říkal už předtím, u nás často to je, že prostě člověk si něco nabifluje a prostě pak to v podstatě překlopí do toho testu. A tam to bylo vlastně, když jsem měl první nějakou přednášku, teď myslím, že to bylo nějaký IFRS účetnictví, tak to byla tříhodinová přednáška. Znamřišel s tím, jako že tady budu teď tři hodiny sedět, jo, teď tam budu poslouchat, budu to usínat. A nakonec to bylo tak, že bylo prvních 40 minut jako přednáška. A pak bylo dvě hodiny 20, kdy byla fakt jako hodně, hodně interaktivní diskuze. Mhm. Takže to tam je takový, že to se mi jako i docela líbilo, protože u nás často já i z pozice toho učitele to vidím, že ty studenti třeba jako vědějí, bojí se prostě, nebo stydějí se prostě přihlásit, jako zvednout ruku, něco říct, nebo naopak, když jako nevědějí, tak se prostě vůbec bojí jako něco říct, aby prostě to neřekli špatně. Mhm. A tam to fungovalo tak, že prostě ty lidi, ač nevěděli, tak prostě i se hádali s tím učitelem, hodně vedli tu diskuzi. A to si myslím, že něco takového, co jako u nás i trošku chybí. Uh ono, jak jsem říkal už předtím, jako má, všechno má jako něco do sebe, ale jako tady právě ty lidi se jako stydě něco říct a tam to bylo hodně o té diskuzi, hodně o těch názorech. Bylo to jako hodně zajímavý a ze začátku pro mě jako dost náročný se do toho dostat, ale pak člověk jako to strhlo a bylo to zajímavý. A musím říct, že jsem vlastně i možná na základě téhle zkušenosti a studenti mi prominou, jestli, jestli, to, se jim to moc nelíbí, ale já se snažím vlastně zapojit v podstatě v průběhu té vyučovací hodiny, řeknu téměř každýho, aby aspoň něco jako řekl hmm. a abych tam nejenom nemluvil jenom já, ale aby i právě se oni jako kriticky nějak postavili k tomu problému a snažili se tam jako něco nastínit, říct nějaký svůj názor a jako říkám prostě, hele, ať je to blbost, ať je to špatně, tak prostě pro mě je důležitý, že se účastníte té diskuze a že něco řeknete. A... Funguje to podobně pak v práci? Nebo my tady máme poznámku, že si že si dělal na jednom projektu, který je vlastně pro Českou republiku dost zajímavý mm -hmm. a zásadní. Můžeš ho nějak popsat? Jo, uh tak vlastně u nás, u nás vlastně v týmu korporátních financí restrukturalizací, tak možná jenom na úvod, že čím my se vůbec zabýváme, mm -hmm. tak mimo nějaký to indikativní ocenění, ale to bývá opravdu často, nebo bývá to spíš jako hodně zřídka, tak já to studentům a takhle lidem, co tomu tolika nerozumějí, vysvětlu hlavně tak, že si vezmu tady to účetní téčko, podívám se, tady mám nějaký aktiva, nějaký majetek, na druhé straně proti tomu mám ty pasiva, ty zdroje toho financování a vlastně naš, naše náplň práce je vlastně celá ta strana těch pasy, Ať už to vlastně financování tou equity, tím vlastním kapitálem, ať je to financování úvěrama, či jinýma vlastně, jiným, jinou formou kapitálu, uh, tak my řešíme různý financování, refinancování, scháníme ty úvěry, domluváme to s bankama. Mm -hmm. Řešíme teď poslední dobou i různý business casey, dokonce se dostáváme už i nějakého transfer pricingu, děláme nějaký nezávislý posouzení těch společností, kde děláme, řekněme, nějakou historickou analýzu té společnosti, analýzu toho trhu, jak se ta společnost bude vyvíjet a pak hlavně modelem se ty finanční plány, ty výhledy do budoucna. No a vlastně v poslední době jsme se dostali, a řekl bych, že i díky covidu, do situace, kdy se začaly řešit právě ty restrukturalizace, jo, kdy ty společnosti a právě to případ hlavně tady SmartVing, a ČSA, který jsou všem známí letecký společnosti český, který vlastně ze dne na den... Ztratili, ztratili, příjem. Jo. Že vlastně letadlo generuje peníze jenom když je ve vzduchu a najednou všechny ty letadla byly uzeměný, nemohly lítat a teď ta společnost ze dne na den najednou přišla o nějaký zdroj příjmu a musela řešit, jak překlenout nějaký to období, jo. protože přece jenom ty, ty nájmy těch letadel na ten operativní leasing, tak to prostě musíte platit pořád, ať to letadlo lítá nebo nelítá. Jo. Takže se vlastně řešila, řešila tahle situace, což vyústilo vlastně nějaký ten finanční restructuring, kde jsme, kde jsme se vlastně domluvalo s těma bankama, zastavil se úplně nějaký nový úvěr, nový financování, udělal se v podstatě nový splátkový kalendář, celý se to restrukturalizovalo a zároveň s těma lesorama, nejenom že se jako odložily třeba ty platby, dokonce tam byly nějaký platby i, i pro minutý a to jsem teda nastoupil až úplně jako na konci tohohle procesu, protože to vlastně běželo někdy na konci roku 2020, když jsem nastupoval a, a tam byly, jako co jsem pochopil, hodně rozsáhlý jednání se všema jako zúčastněnýma strama, strana stranama hodně náročný. A to bych řekl, že tak jako odstartovalo tu naší éru těch restrukturalizací, s čím se vlastně potkáme až do teďka. A s tím ještě zpětý vlastně bylo ČSA, který vlastně Smart Wings z nějaký části vlastní a vlastnil v tu dobu. A jediný nebo jediný jako hlavní rozdíl tam mezi tím bylo, že ČSA nemělo žádný bankovní úvěry, nemělo teda, řekněme, nějakou stranu, kde by jako to pozastavilo, mohlo to nějak skočit do nějakého moratoria, restrukturalizovat to, tak museli jít vlastně už, řekněme, soudní cestou, kde jsme vyhlásili insolvenci a proběhlo vlastně nějaký insolvenční řízení, kde se nastavil nějaký nový reorganizační plán a ta společnost teda nadále funguje. Teď má vlastně slavila nějakých 100 let, takže můžeme tady říkáme, že jsme zachránili stoletu letů Aerolinku, že jedna z, vlastně z nejstarších na světě což je skvělý. Jo, a, a to SmartWings naopak zase šlo právě tady těma mimosoudníma diskuzema a jednáníma, takže to šlo úplně jinýma cestama. Ač, se v podstatě jedná, řekněme, můžu to jako vzít jako jedna společnost nebo podobný styl společnosti, ačkoliv mají úplně jiný business plány, uh, tak se řešili úplně jako jinou cestou. Bylo hmm. hodně zajímavý. A jak se měnila tvoje role v tom týmu? To je hodně zajímavý, protože já jsem vlastně nastoupil a v podstatě po pár měsících jsem začal dělat na tom projektu. Ten projekt si v podstatě už procházel tou restrukturalizací a když to vezmu, já jsem nastupoval jako intern, nastupoval jsem ještě před koncem vlastně magisterského studia, kde mi zbývaly pouze státnice a diplomka. A jako intern člověk asi u nás a v tom projektu jsem to měl takový, že jsem dostal takový jako věci, že protože člověk tam nechodí každý den, takže ho nemůžou naplno zapojit do toho projektu, protože přece jenom když tam dva dny není, tak za ty dva dny se spousta věcí změní. Hmm. Uh, takže jsem dělal takový ad věci, že teď je potřeba, potřeba připravit tuhle analýzu, teď je potřeba tady vytáhnout nějaký data, teď je potřeba udělat tady nějaký průzkum trhu, najít nějaký data veřejně dostupný a podobně. A takže tam, tam, to jako začínalo. Postupně pak člověk, když přechází do pozice toho asistenta, čímže já jsem teda nastoupil jako asistent po nějakém roce, roce, na internově, já už jsem pak teda jako chodil na fulltime na tom internově, ale měl jsem na furt takový jako zadní výřka jako ve smyslu, že co když ten doktorát bude náročnější, bude to víc času zabírat okay. takový. No ale když jsem zjistil, že to nějak funguje, tak jsem přestoupil na toho asistenta a ten asistent už je víc zapojený. Jasně, je tam každý den, takže už prostě vidí, jak ten projekt, projekt teče, jak to funguje. A zároveň už chodí na ty zkoušky s těma manažerama, s tím partnerem a pak už postupně začne i na ty klientské zkoušky, ale spíš tam jak jako naslouchá a dělá v podstatě, řekněme, to samý, co ten intern, ale už jako v trošku objemnějším smyslu a víc jako do, do hloubky a řekněme, že postupem času mi i ty seniori, seniori a výše postavení u nás týmu dávali tu práci ve smyslu, že ne jako internovi, že tady by bylo dvě mít tabulku, tady by mělo být tohle, tady tohle, ale spíš jako já potřebuji provést tuhle analýzu, potřebuji to na třech stránkách, potřebuji to prostě není dneska odpoledne zítra. Hmm. A na mě po nějakých jako diskuzích s tím třeba seniorem bylo jako to nějak dotáhnout. A pak, když jsem se vlastně rok na to dostal na seniora, což už teď vlastně jsem, je to rok zpátky, co jsem se vlastně stal seniorem, tak už je to víc takový, že sedím na tom klientském manažerském meetingu a teď se tam řeší ta analýza a já jsem už takový ten, kdo se toho jako ujme, snaží se to nějak dotáhnout a u nás je to i takový, ne jako třeba v auditu nebo v jiných těch týmů, že člověk má prostě pod sebou 3 pět lidí na té zakázce, ale funguje to spíš tak, jako že kdo má kapacitu, kdo mi s tím pomůže a beru tam jak interny, tak asistenty a snažíme se prostě to nějakým způsobem společně jako dotáhnout. Hmm. Ty jsi zmínil teďka ty, že vlastně berete kapacitu těch lidí, odkud to teda jde. Uh, chápu to teda správně, že jste jako ve fázi, že najímáte další lidi k sobě. <laughs> jo, tak to je, to je, třeba na rozdíl jako od auditu, kde je vlastně nějaká hlavní náborová vlna v září, tak my do toho našeho týmu nabíráme celoročně, protože přece jenom ty projekty u nás, jako bych řekl, že není ani sezónost. Jo. Hmm. Tím je ten náš tým je takový specifický, já tomu říkám, že je taky anticyklický, protože když se společnostem daří, tak skáně financování na to, aby, se mohli, aby mohli expandovat dělat Nějaký M&A, rozšiřovat se nikam. A naopak, když se jim nedaří, tak se náma chodí, aby jsme jim restrukturalizovali, rest, už jsem taky pokaz restrukturalizovali ten dluh a snažili se jako vyjednat nějaké podmínky, sehnat to financování, ty úvěry a překlenout nějakou tu situaci. Tak, což z čehož plyne vlastně, že my celoročně, nechci říct, že jsme celoročně vytížený, jako záleží projekt od projektu. Od projektu jsou projekty, které běží prostě pár týdnů, jsou projekty, které běží měsíce. Třeba to Smartings děláme ještě jako do dneška, protože tam jsou prostě další analýzy, další spolupráce a nějaký monitoring kvůli tomu refinancování. No a takže hledáme vlastně jako do toho našeho týmu, řekněme, celoročně a jako nepřijde mi, že by když k nám někdo přijde, že by se tam ztratil, ono vždycky nejtěžší na tom začátku, že první jako pár dní, týdny možná ten člověk jako se nemá, jako pomáhá třeba nějaký ad hoc věci, ale ne úplně naplno se uh, zapojit do toho projektu, protože málo kdy se stane, že začne projekt v zrovna den, kdy člověk nastoupí a je těžký ho jako zařadit už nějakého běžícího projektu, ale v momentě, jako když se člověk dostane do nějakého toho projektu, tak tam dělá naplno a, a funguje to. A, a, já bych jako řekl, že uh, ty lidi, jakože vždycky pro ty lidi práci najdeme, nepřijdeme v posledním měsíci, že bychom měli někoho jako nevyužitýho a naopak, jakoby, když už třeba ta kapacita je taková, že jako je to rozvolněnější a nabereme dalšího člověka, tak samozřejmě jako projekty se pořád hrnou, takže... Chodíš na pohovory? Na pohovory chodím. Já si myslím, že v momentě, kdy člověk se dostane na pozici seniora, <kým> tak vlastně se účastní, účastní, těch pohovorů. A to asi jako z hlavního důvodu, protože ty manažeři s těma internama asistentama tolik nepracují, spíš s těma seniorama. A já jsem vlastně ta hlavní osoba, co s těma lidma dělá. A mně jako záleží na tom, koho já v tom týmu budu mít. – Na čem ti záleží zrovna? – <laughs> Na čem mi záleží. – Jaký by měl být ideální kolega teda pro tebe? – Jaký ideální kolega? No, tak asi primárně se koukáme na nějakou motivaci, motivaci toho člověka, jestli ho ta práce bude bavit, jestli bude mít motivaci k tomu se víc vzdělávat, učit se, poznávat ty nové věci. Uh, a jestli ten člověk už tomu jako do nějaký míry trošku rozumí, jako když bereme někoho na interna asistenta, čerstvého absolventa, tak aby měl aspoň jakoby nějaký ten finanční background, background těch korporátních financí z té vejšky. Ale samozřejmě asi, jak to funguje všude v praxi, tak ty věci se člověk jako naučí. Takže, takže spíš jako motivace pracovat, neohrnovat nos nad nějakou prací, hmm. jo, protože ne vždycky je to <coughs> super sofistikovaná práce. Prostě člověk občas musí i já, i manažeři, prostě děláme práci, která nemusí být úplně záživná. Naštěstí to je jenom jako občas, ale to asi všude. Hmm. Takže jako být trošku motivovaný v tomhle a mít jako chuť se prostě vzdělávat a zdokonalovat. To vzdělávání pro Ivo, e já vím, docela jako velký téma, že, že oni to jako hodně podporují. Hmm. Využil jsi nějaký z těch, z těch možností, co ta firma nabízí? Jo, já jsem zrovna minulý týden jsem se vrátil z Budapešti, kde jsme měli vlastně seniorské školení právě na finanční, bylo na finanční modování, to bylo na právě restrukturalizace a v podstatě jak jakoby celou tu krizi od nějakým jako zachycením od začátku až v podstatě pro, po, po nějakého vyhrabání se z té krize, což bylo hodně zajímavý, hodně přínosný, řekl bych, že to bylo zatím asi nejpřínosnější jako školení pro mě, že tam jsme fakt zkušili jako reální business casey a byli tam i lidi z jiných zemí, takže jsme si jako naslouchali jejich nějaký uh, přístupy k tomu, jak by to řešila, tak. To samý vlastně týden předtím 14 dní předtím byli naši asistenti na finanční modelování, na vlastně sestavování těch finančních modelů a finančního plánování, taky v Budapešti teda uh, na pár dní. Takže jako tomuhle je EY hodně otevřený, ale jako mimo to se snažíme podporovat vlastně naše lidi do toho, aby šli, aby si udělali nějakou certifikaci. Ať už to je ACCA, která teda u nás není tak rozšířená jako například v auditu, ale ta hlavní je CFA, což je jako Chartered Financial Analyst, jako certifikovaný finanční analytik, kde já v současnou chvíli Vlastně jsem prošel, na má tři levely, jakoby tři úrovně, s tím, že ale ten titul CFA člověk může používat, až splní všechny ty tři. A dokonce ještě tam je nějaký doporučení jako od, toho, od toho vedoucího toho týmu nebo od nějakého kolegy. Pak člověk může vlastně používat, používat tu, ten, ten titul. A tam jsou ty tři levely možná jen v krátkosti, co to ten finanční analytik je, nebo ten certifikovaný finanční analytik, tak je to nějaká uh, světově uznávaná certifikace, kde v Čechách bych řekl, že to není tak rozšířený. Má to řekl bych v řádu jako stovek lidí u nás. A hodně to víc funguje, řekněme jako v Americe, v fázi jako hodně na těch jako, řekněme mezinárodních trzích velkých. Ale i tak je to u nás prestižní, uznávaný lidma z oboru, takže jak, když se vlastně potkám s někým, kdo to má nebo kdo to zná, tak tam vidí zatím vlastně tu kredibilitu toho, že ten člověk se vzdělal v tom oboru toho, toho finančního analytika. Oni to hodně srovnávají s programem MBA, ale tohle bych řekl, že je taky víc profilovaný právě do těch korporátních financí a standardně se to studuje nějaký dva až čtyři roky, asi záleží, jak člověk jako je, je rychle, on to hodně lidí studuje právě, no studuje v podstatě, dělá si tu certifikaci během práce, takže tam už je takový trošku náročnější skloubit. U mě teda to je úplně extrém to skloubit ještě s doktorátem, ale jak jsem říkal, to od time managementu, takže si to prostě nějak nastavit. No a já jsem vlastně splnil ty dvě úrovně. První, tu jsem, tam jsem vlastně se dostal, nebo první jsem se přihlásil ještě jako intern, což u nás nevím, jak je to teď, ale v tu dobu to nebylo zvykem, že většinou až jako asistenty do toho dostávali protože přece jenom je to docela nákladný a já vám musím teda jako říct, kdyby mi to e nezaplatilo, tak já bych do toho ani nešel, okay. protože tam si člověk platí každou tu zkoušku, uh, musí si platit ty studijní materiály, které jsou podobně drahé jako ty zkoušky a do toho pak ještě nějaký studijní volno, který vlastně od e dostáváme, mm. takže jakoby nějaká, uh, nějaký dny navíc, jako, že to člověk nemusí čerpat z vlastní dovolený, což mm. je jako, jako super. No. Mm. Tak to je dobrý benefit. No. no a uh, těm zkouškám jenom možná ta první úroveň, tam je vlastně dobrý to dělat hned po škole, protože řekl bych, že takových 60-70% jsem si odnes od toho magistra. Ten druhý level už je dost náročnější, tam se oceňují podniky různýma způsobama, oceňují se tam finanční deriváty a je to zaměřený na hodně na portfolio a wealth management. A to jsem vlastně dokončil v listopadu tu druhou úroveň, s tím, že teda jsem šel na podruhý, předtím jsem to měl vlastně v květnu, Nicméně tam to se to zrovna bylo s tím, že jsem měl nějaké povinnosti na doktorát a nechci se tady samozřejmě vymlouvat, ale nejenom, že tohle, ale já jsem vlastně nastupoval na to seniora, takže jsem mi úplně o 180 stupňů vlastně změnil přístup k té práci, ta zodpovědnost a tohle. Hmm. A bylo to docela náročné jako tohle všechno skloubit. Hmm. A pak se to povedlo teda. A se teďka na to třetí. To chci právě říct, no, že vlastně jsem přihlášený v srpnu, což bude zajímavý, protože učit se přes léto. To... to jsem <laughs> tak... nikdy nechtěl. To, jo, to bude zajímavý. Nikdy no. na louce nebo pod stromem. <laughs> a jo, jako to, to, to by šlo, no. <laughs> A co volný čas, část nějaký máš? Když, když jak poslouchám, tak to spíš zní, že ne? <laughs> ne, jako jak říkám, ale je to o tom time managementu, jako když se to člověk nějak nastaví rozvrhne. Já si vlastně nechci úplně říct, že si plánuju to volno, jo, to, to jako úplně ne, ale volno tam pořád prostě mám. Dokážu ho tam vmístit a volný čas... Baví mě docela adrenalinový sporty. Začal jsem, začal jsem líst ferraty před pár lety, takže zím Rakousko, Švýcarsko i po Čechách, když, když je nějaký čas. Nedávno jsem si dokonce udělal kurz potápění, vlastně ten základní Open Water Diver. Což jsem vlastně využil taky v nedávné době. Možná můžu zmínit, že, že v rámci nějakých team buildingových aktivit, tak jako tým cestujeme jako do zahraničí, mm -hmm. kde jsme teď už po několikátý byli na Tenerife na Kanárských ostrovech. A tam jsem vlastně využil i tu certifikaci, že jsme se tam šli vlastně, jsme šli s kolegama na dva ponory. Uh, takže to bylo, to, bylo super. No. Kde se tam potápí? Na ten uh, ty jo. <laughs> tam se potápí tak, že přijdeš do té školy, oni tě posadějí do nějaké dodávky, někam hodinu jedete a tady řekne, tady je dobrý spot, tak tady se nepotápí. <laughs> ale, ale ty jména si asi nepamatuju teď ale vím, že jsme tam viděli jako želby, nějaký rejnoky. Jako Já, bylo, to, bylo, to, super. Jo, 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 fakt moc pěkný. OK, moc díky za to, že jsi dorazil. Ještě než odejdeš, kde ti lidi najdou. A, a lidi mě najdou mimo, mimo EY, mimo Florentinum a mimo, mimo vlastně mimo konzultační hodiny ve škole třeba. <laughs> a nějaký a, LinkedIn asi jo, máš Tak, tak můžete najít určitě na LinkedInu, na LinkedInu martinusák, případně, případně tady v EY a Martin Husák zamenáč cz.ey.com Super. Super. Moc díky za zajímavé povídání a ať se ti daří. Super, taky moc díky. Kukl. Moc díky, čau.